Já vítám další videa série Bravo Stars. Dneska to bude se mnou můj bratr. Čau. A dáme si to a zavolám si tady mýho kamaráda. Jsme to přijme. Jo, každopádně pokud se vám toto video bude líbit, určitě nezapomeňte dát like, taky odběr a určitě nezapomeňte kliknout na zvoneček, abyste nepřišli ani o jedno nové video. Dneska bych si dal maxovat 20 rozu, takže bych si to udělal takový ten menší stream. A bude se tam trochu hrát i můj brácha. Pokud vám teďka nebude vadit, budeme ho teďka spectatit. Ok. Jo, on umřel. A on nám to rydí. OK, tak budeme hrát takhle. Tak, jdeme na to. Jep, zrozně to. Sorry lidi, že se vám to bude tak trochu lagovat. OK. To už je to máme na 360p. Ten můj mobil už nevydrží tohoto. O ne, jdi do řiti. Kamo. Tak to si ze mě děláš prdel, ne? Jsme na jeden týpek. Lech poznám. Do říky. Mortis. Já jsem na to zabič, ne? Ne, do prdele. Děláš si se mě řít, ne? A teď to budu předávat Mirkovi. Takže Mirku. Ale musí kouta. Kouta? Kouj. To je normální. Kámo. Vlasy. Ne! Já si jen... Dostaneš nějaký hovno. Když seš hovno. Dostaneš netu. Neta, s tou mi to jde. Wow, blbej by neřek. Jo, teďka jdu s Nitou. Díky si to vládnu, ne? Vládnu. Ano. Prosím, nedávejte bez jaký. Můžete, kdyby si šel pro to. Jdi pro ten power kill. No, mám je teďka ty dva power kill dovednout, že? Uteď! Kamo, jestli kvůli tebe prohrou, tak já tě nesnáš. Já nechci být fakt. Prohraješ! Kamo, já mám na ráno 5 spáků. Jestli... Jestli zemřeš. Chceš mě hodit. Kamo, ty neumíš takový p***o. Až ultimu, ty vole. A pojdem. Víš, proč nevzal ten retardovaný power cube, ty vole? Že by se ti docela hodil? Ten tvůj retardovaný teammate zrovna umírá a kamo ne. Pátý jako by, brácho. My jsme byli čtvrtý. Pátý. Teď ukážu, kolik ti spadne. Minus 2, buď rád. Jsem minus 4. Tak minus. Takže tohle. Tady jsme čtvrtý, jo? Hmm. Ok, bereme si... Napište mi do komentářů, kdo bych chtěl Franka. Nebo jakou postavu byste chtěl. Můj největší úspěch je tady tohle. Mytický. Fialový. Gené.
Gene. Vítal Gene, no. A miluju ho, už jsem asi 93. nejlepší v republice s ním. Takže mi určitě nezapomeňte dát like. Bereme se bude. Ne, nebereme. Já už mám hodně vyrankovaný. Bereme si ty kouška. Ne. No taky ne. Tak já nevím. To prdele. To prdele. Ježiš, to je zmrt, on čekal. Než to dorozmrdám. Wow. Jsi takový zmrt. O ne. Vody. Musky. Ty vole, přetom si to hrál, kurva, prdele. Kurva. Srdce. O ne. To jsi ty. On tam byl. Jdi do brle. Ne, kurva. No řiči. Já jsem v řiči. Kurva. Ale kamo, mě se to tak moc laguje a já blbě vidím. To dítě zrovna. O ne, to se posral. No, na skvěl. Jestli chci mě tak jeho nesnuši. Pro nejhorší tým je to zlozor. Ne! Ty kretáne! No dobrý, on. Je, on zemřel, to je rozstavný. Do řadě. Já se tam měl zakřeknout. Mohli. Ježiš, to je vůl. Ježíš, to je takovej vůl. Mně se chce brečet. Podej ten hit. Ne, ona tě hitne. Moje hlavička. Chcípneš. Oh yeah. První místo. Oh yeah, devět bol. Napište mi do komentářů, kdo má tyka. To by mě hodně zajímalo. Máme Česku. Jo, to je výborný. Padl nám úplně hodně. Tady já zase míra. A já chci. Koho chceš? Já už nejmí, já chci tenhle. Ty se, Jesse, ty retarde. Je tam Shelly? Jo, mám jí na 17. Jo, chci, miláčka. To miluju. Víte, ani nemáš. Jo, Míra to každopádně hraje tak, jenom že jsem nějak škodil mobil a Mám ho opravit. Až ho budu mít, tak budu hrát zase. Pan Míro, mohl bys se taky zapojit. Na to nechodíš. Mohl se. A musíš mířit, jo? Já vím, já budu mířit. A ne, že budeš. Jsem tak, ty to mají. Jsem tak, ty to mají. Takže to budeš dělat na potomce? Ne. Já to dělám občas. Mířím. A občas i jenom tak jakoby topu, jakože zmáčknu to. Ach, jo, to je život. Nevadí, vypadni! Čekal. Vypadni! Kamu, jestli... Ne, Mirku. Mirku! Vypadni! To je čura. Já si tady vyhrávám sám pohárky. To je čura. Proč nevypadni? Protože si myslel, že to přežiješ a nebudeš takový kret. Co, já si nechám. Pokažu ti, jak se to zasvírá. A je prostě na mosu, já sám. Tak to já umím. Já umím to. I s koukem. Kámo, tohle bude poslední hra, kterým končíme si video. Ne. Jo, končíme video. Potom dáme solo, takže stane.
A natočíme vám další video s Koltem hlavně. Ale někdy zítra. Aspoň pozítří. Zítra, maximálně zítra. S Koltem jenom. Jo, dát. S Koltem si představ. Bude třeba taky. Jsem zadal, jak to dáš. Dobrý, ono zdraví. Se bojí. Aj, aj, do řiti, ty vole. To je nějak velká paba. Ježíš, kámo, teď je to pen, to je epika. Je hrozně, jako chci, ale nechci. Teď je hrozně Franka. To padlo Martinu. O, každopádně zdraví Martina do videa. Aj, aj, tady zemře. Ne. Ne! Jako, ty ke můj, aspoň ta, jako, ne, že bych ho měl v oblivě, ale hraju. Ale čím jak cítlo? Co hraju za kreténa, ty vole? Yeah. Ram, pam, pam, jen ti chci říct, že už jsou jenom tři týmy. Jako, ty vole, kámo, ti... Děláš si prčel. Čím jak chcípne hned? Kámo, ne, ne, já zemřu. Oh! Kámo, ty jsi to najitoval. Kámo, ty jsi to najitoval jak svíčkovou. A on chcípl hned. Ty jsi to nahypoval, ty vole, o ne, o ne, o ne. Jo, jo, to je ono zdry. Jo, jo, počkej ty. Jo, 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 turetka. Jo, jo, to je ono. Ježiš, ty jsi koukat, ty vole, ty jsi zase chtěl. Pojď sem. Řiď, řiď, kurva. Ne, já zemřu. Na skle. Druhý místo. Kámo, já jsem na Kuba? No, hraje s tobou Kuba. Potom se podívám na to. OK, lidi, tohle by pro to video bylo vše. Já vím, že se vám dělal, že dáme rozu na 20. Nebaví mě to, protože tady Milos pan prohrává. Co kecáte jako? Takže doufám, že se vám toto video bude líbilo, tak určitě nezapomeňte na like, odběr, zvoneček, už děláte. Mezitím, čus!